What if I gone bo- OK, lidi. Zdravíme. Zdravíme. Dneska, jak jsem sliboval, jedeme natočit to video, který by mohlo být dost dobrý a hlavně dost užitečný pro hodně z vás, jo, protože budeme natáčet ohledně veškerých zdravotních problémů, který můžou, nemusí, anebo přijdou s užíváním vlastně z steroidů, jo. Budeme mluvit o všech možných orgánech, játra, ledviny, srdce hlavně, cukrovka, jo, nějaký zvětšování orgánů a všechny tyhle věci. Zároveň budeme hlavně mluvit o tom, jak tomu předejít, jak prostě chránit své orgány co nejlíp, jaký jsou způsoby volně dostupný pro všechny, aby když prostě už to děláš, jo, že sypeš, tak abys to dělal prostě co nejzdravěji, a to je prostě účel. Jo, prostě nemůžeš to tam prostě prát pátý přes devátý, jako je u někoho třeba zvykem, nebo prostě jak to někdo dělá. Tohle je něco, co je strašně důležitý, prostě aby si ty sám prostě řešil. Jo, to není prostě práce nikoho, tvýho trenéra, tvojí mámy, tvýho táty, tvojí přítelkyně, nikoho, to není prostě práce, aby se starali o tvoje zdraví, jo, to je prostě tvoje práce. Ty sám musíš prostě se o to chtít zajímat a sám musíš prostě chtít to dělat co nejzdravěji, nebo na to doplatíš, jo. Takže takhle, jedeme zasně za mým kámošem, je to doktor, vyzná se strašně dobře a budeme držet spolu, budeme v podstatě společně diskutovat, jo, a probírat jednotlivý témata a budeme se dostávat od bodu A do bodu B, z bodu B až do bodu Z, jo, prostě takže takhle. Nevím, jak dlouhý to video bude, když bude dlouhý, tak to rozdělím na víc částí a to je asi takhle. Takže důvod, proč tohle video dělám, je ten, abych vlastně připomenul vám, no, těm lidem třeba, co mě nesledují tak dlouho, že opravdu nejsem ten člověk, který by propagoval sypání, jo. A dělám tohle video hlavně z toho důvodu, abych ukázal, že prostě super, když už nejseš naturál, prostě jako ano, naturální prostě cvičení, to je to nejlepší, co můžeš dělat. Prostě cvičit co nejdýl naturálně, to je prostě správně, jo. Ať ti říká, co chce, kdo chce, prostě začít sypat brzo je prostě špatně. To musí prostě logicky vědět, jo. Ale když prostě začneš, tak prostě já chci tlačit ven to, jak to dělat správně, jo. Takže tím, že o tom mluvím veřejně, to je super, ale prostě jak to dělat správně je strašně důležitý a prostě jak se vyhnout těm prostě vlastně v podstatě těm rizikům, jo. Jak se tomu vyhnout, jak to prostě ovlivnit k lepšímu a všechny důležité věci, co jste měli vědět, tak se rozvíjí v tomto videu, si myslím. A budu rád, když to video budete sdílet, ať to vidí co nejvíc mladých naivních sypačů a nebo kdokoliv, prostě i zkušenější sypači se určitě něco rozvíjí. Takže vidíme se na místě a vy si užijte video. Máme se zou tady, jo? Ne, nezouvejte. Jo? Dobrý. OK, lidi, tak máme tady video, na který jste dlouho čekali. Já jsem na něj dlouho čekal, až ho udělám. A na tohle video jsem si vzal odborníka, který se vyzná. A bude to mnohem lepší, než kdybych já vám to říkal sám, protože já nejsem doktor, ale tady mám doktora vedle sebe. Můžeš se představit? Jmenuji se Jiří Rabák a jsem stomatolog, nejsem všeobecný lékař. Ale jelikož cvičím 20 let a o doping se 20 let zajímám i přednáším na trenérské škole o dopingu, něco o tom trošku vím. A hodně o tom ví. A bohužel to, co vidím poslední dobou na internetu, některé věci jsou celkem, že se dají poslouchat. Kiro je mladík, ale myslím si, že něco v hlavě má a tam jde akorát, aby to sdělil dobrou formou, což ten, teď se to zamotám. Počkej, jo, abych to dal dobrou formou. Dobrou formou a některé věci taky tam úplně nemáš, jako nemáš to pozadí toho vzdělání, takže něco někde přečteš, vemeš, ale trošku to vytrneš z kontextu, takže to chce jenom trošičku doupravit.
schválit, aby ty lidi ty informace měli celiství a rozumný. Uh-huh. Jo, určitě si nemyslím, myslím, že byla nějaká trošičku vlna, že podporuješ doping, uh-huh. ale co jsem já měl Kino možnost vidět, co jsem měl já možnost vidět ty tvoje videa, tak samozřejmě pokud to vytrhnu z kontextu, kouknu jenom na kousek toho jo, videa, tak si, samozřejmě tak, tak si řeknu, ježišmarja, kdybych ty informace neměl, a pokud vidím celou tu tvorbu, kdy pokud řekneš prostě myslete na to, trénujte naturálně za sebe, trénujte naturálně, dokážete udělat skvělou postavu a ten doping nechte, pokud budete jenom opravdu soutěžit, a i tak si to rozmyslete. Jo, vždycky je tam riziko, i když o tom budete vědět spoustu věcí, vždycky, když do sebe dáváte nějakou cizí látku, vždycky to obnáší riziko. A pokud mám nějakou nemoc a na tu nemoc můžu mít, můžu zemřít nebo můžu mít trvalý následky, tak lékař indikuje, třeba já dávám antibiotika a ty antibiotika můžou mít vedlejší účinky, jakože třeba ze 100 případů, který jeden člověk má třeba průjmy, má vyrážky, tak to indikuju kvůli tomu, abych mu pomohl. Ten přínos pro toho člověka je větší než to riziko těch vedlejších účinků. Jo. Takže vždycky prostě zvážit ten přínos pro sebe, když do sebe něco budu dávat, ať je to cokoliv. Jo, jo. A mít ty informace. Pokud informace nemám, vždycky riskuju mnohonásobně víc. No dobro, ale tak pojďme si teda říct nějaký ty zdravotní problémy, které můžou přijít, anebo spíš co si hlídat, když sypeme. Jo, takže jdeme tomu třeba vezmeme teď játra. Co tam je nejdůležitější si hlídat na krevních testech? Tak. ALT a ALT a AST to jsou základní jaterní enzymy, oni se vyskytují ve svalech. Takže pokud ten člověk to je tam daný zkreslení, pokud půjdu na jaterní testy, budu chtít vědět, jak mi fungují játra a jedu těžký trénink, jedu jich několik po sobě, tak to ALT a AST vždycky bude zvýšený a může být i nad normu, i když jo. ten člověk nebude nic brát. Jo, takže teď poslouchejte, protože to je hodně lidí, co mi s tím píše, že prostě má zvýšený jaterky i při tom, že třeba nesypou nebo je takhle, tak prostě to je cvičení. Jo, prostě když půjdeš cvičit den před těma jaterkama, tak budeš mít mnohem větší, než kdyby si dal 2 týdny volno od cvičení, jo? U toho cvičení tam stačí týden potom se to dostane na tu základní úroveň, aby se ty izoenzymy neuvolňovaly z těch poškozených svalů. Jo, hlavní zdroj jsou samozřejmě játra, ale v podstatě žádný doktor nebude řešit do trojnásobku zvýšení. Jo. Pokud je to do trojnásobku té normy, tak se to potom přetestuje, ten člověk přijde za měsíc, udělají se znova testy a teprve pokud je to dlouhodobě, tak se pátrá nějak víc, ale do trojnásobku v podstatě to není řešení. A ten důležitý enzym, který se vyskytuje v mitochondrii, když ta buňka, to je v cytozol. Cytozol to je, kde jsou všechny ty organely, tam je to ALT a AST a pak je ještě enzym, který je v mitochondrii. Když ta buňka vyloženě odumře, když prostě umře, tak se uvolní z mitochondrií. Někde to je GMT, někde to GGT, je to v podstatě stejný. A pokud to je zvýšený, tak to je problém. Většinou to bývá u alkoholiků, kde opravdu prostě ty jaterní buňky umírají. Játra jsou strašný nezmaři, ty mají obrovskou regenerační schopnost. Ty musí opravdu být mlácený od rána do večera. U těch alkoholiků to jsou roky v kuse, než tam vznikne nějaká cirhóza. A pokud nevznikne cirhóza, nekróza, že tam vzniká tam vazivo, tak ty játra se regenerují velmi dobře. Mm-hmm. Zase prostě pokud nemáš jakoby nějakou genetickou předispozici, tak je to úplně v pořádku, že jo. Tam nějaký velký nebezpečí nehrozí, když nerdíš doslova orály prostě 8 měsíců v kuse. No, ani tak 8 měsíců třeba nevadí, tam vadí ta vysoká dávka, ale ten celý podstata té toxicity je v tom, že ty orální anabolika, oni jsou poměrně složitý na metabolismus, proto fungují orálně. Když si člověk má testosteron, on se střeba, jde vrátit svou žílu do játra, ale ty játra ten testosteron, který nemá žádnou úpravu, okamžitě deaktivují, takže v systému neprojdou játrama, aby šli do svalu, aby tam mohli dělat nějaký efekt. Jo. A u těch orálních anabolik tam je na 17. uhlíku přidaná metylová nebo alkylová skupina, která dělá tu inaktivaci těžší, takže ty enzymy mají víc práce, ale to není takový problém. Jakmile se tam napojí ten glukoronit, kterým se to pak vylučuje do žluče, tak tyhle ty metabolity s tím glukoronidem, už ta látka spojená, tak tu žluč strašně zahustí. Jo. A ta jaterní buňka na jedné straně má krevní pól, tam teče krev, a na druhé straně má žlučový pól. Mm-hmm. To z jedné strany bere, tam vydává jako vejfuk. A když ucpu vejfuk, co se stane s autem? No, nelíbí se mu to, začne se dusit. Tak v podstatě stejně ta jaterní buňka se začne dusit, začne chybět energie, začnou tam nafukovat se trošku, pak se uvolní ten z toho cytozolu, prostě ta membrána přestane být úplně kompaktní, začnou se uvolňovat ty enzymy do krve, ale furt to není, že by ta jaterní buňka odumřela, furt tam je schopná regenerace, takže celý problém jakoby s toxicitou je zahuštění žluči. Prostě se ucpou ty žlučové kanálky a může vzniknout cholestatická žloutenka. Ten člověk zežloutne, většinou je to bez potíží, samozřejmě projevit malá moc,
moč, světlá stolice, prostě světlá skoro až bílá. Ten člověk je žlutej a průjmy taky to trávení. Už většinou ještě než člověk zežloutne, tak už to trávení není v pořádku. No, prostě to tím to začíná v podstatě. Tak. Takže teda přesně to je takový indikátor v přípravě, když je třeba závěru přípravy. Tak si vždycky říkám, i přesto, že tam mám třeba 2-3 různý orály, když říkám, trávení mám pořád v pohodě, tak játra ještě fungují dobře. Tak samozřejmě ono to poznáš, že tím, že začneš prostě, že ty játra začnou mít záhul, tak prostě budeš mít to špatný trávení, budeš se strašně unavený a to je přesně ten indikátor, kdybys měl trošku ulevit, že jo. Dát pryč třeba ty orály a ono se to zregeneruje zase. Proto stejně i v té sypce, třeba když jezdíš sypku, jakýkoliv cyklus, tak je dobrý prostě střídat ty orály. Toxický, málo toxický, pak zase toxický, málo toxický, co si myslíš? Než prostě je třeba toxický a takhle, tak tím samozřejmě tak ono je to větší záhul. Ono otázka, který ten to orální anabolikum je, který myslíš, že je nejtoxičtější? Hele, nejtoxičtější si myslím, že je halotestin. Jo, s tím bych docela i souhlasil. Halotestin a pak prostě, já bych to dal jako do skupin. Abych halotestin, ani bych do toho asi nepřidával oxymetalon na tenhle svět, to bych dal jako pod skupinu. Pak bych dal pod skupinu vlastně to bude oxymetalon, metan a samozřejmě takový ty orální trembolony a tyhle nesmysly, to je taky strašně toxický, že jo. No a pak máš vlastně tu méně toxickou, kde bych dal prostě stanazol a pod ní jako je pod skupinku oxan a do toho stanazolu bych vám možná až ten turinabol. Hele, ten oxandrolon je úplně nejmenší zátěž na játra. No, to jsem myslel. Dával se i alkoholikům, aby se ty játra regenerovali. Fakt? Protože on se, ten jeho metabolismus probíhá v ledvinách. On se takže na oxan můžete chlastat. Nedoporučujeme, ale. Ne, pít určitě ne, jako to se nedá doporučit, ale ne. Není to zátěž, ten oxandrolon je trošičku mimo. U toho oxandrolonu je největší negativum, že snižuje HDL. Jo, ten dobrý cholesterol, mění ten poměr a pokud člověk má sklony, má prostě, tak tam to je asi jediný vedlejší ten. Potom ten stanazol říkal, že je bezpečný, já bych ho ne. Doprostřed bych někam. Ale já bych ho strčil úplně ještě jakoby nad všechny ty běžný anabolika, protože miligram k miligramu je největší zátěž. Jo. Na ty játra. On se to všude člověk přečte prostě v těch profilech, jak je hrozně bezpečné, jak je skvělej, jak nemá vedlejší účinky, když má poměrně dost androgenních vedlejších účinků. Akné, padání vlasů, tam je poměrně jakoby častá věc. Agresivita, těžko říct, ale když to někdy zneužívají ženy a nějaký ten dealer zase, to je problém černého trhu, to je jedno z největších nebezpečí, že člověk na černém trhu neví, co se sebe dává. A když si žena veme oxandrolon, který v nějaký dávce nebude mít žádný virilizující účinky, to znamená tý zmužující, že prostě hrubne hlas, zvětšuje se klitoris, má ty mužské rysy, případně padání vlasů, pokud na to má geneticky sklony. Tak u toho stanazolu tyhle ty věci proběhnou. Ona bude brát jako oxandrolon, ale najednou zjistí, že prostě si jí zvětšuje klitoris, okamžitě jí hrubne hlas a je to daný tím stanazolem, že ten má je poměrně androgenní, což u muže nevadí, prostě tomu to dá nějaký drive do toho zvětšení. Ale co se týče toxicity, tak miligram k miligramu, tak je jeden z nejhorších. No, ty játra. Ale ty játra nejsou problém, vždycky se tradovalo, co jsem teda aspoň kdysi dávno čet a na různých fórech, tak, že ostropestřec, ten nebrat při kůře snižuje účinek, vůbec to není pravda. Nesnižuje účinek, naopak pomáhá těm játrům trošku to. No, jsem se chtěl zeptat, co si myslíš o tomhle? Takovýhle ty liver support a tyhle ty věci. Určitě užívat. Pokud už člověk užívá anabolika, tak každopádně. Já si taky říkám, jako na jednu stranu, cokoliv, co víš, že ti udělá dobře pro ty orgány, tak to bych bral. Ale se na druhou stranu, jestli to v realitě, jestli to fakt reálně jako dokáže reálně snížit. Reálně to funguje. Jo? Okay. A co si myslíš, jako, že třeba voda dělá strašně moc pro játra? Jakože když budeš pít strašně moc vody, že to fakt jako hodně regeneruje ty na játra? Nebo tak je to tak jako mýtus? Trošku propláchne, ale úplně bych to nevěděl. Samozřejmě dodržovat pitný režim, ale člověk nemusí denně pít 10 litrů, když bere orální anabolika, že mu to s těma játrama pomůže. Akorát trošičku přetíží zase ledviny, že ty ledviny tu vodu musí vylučovat. Stačil bych prostě u nějakého prochlapa 3 až 5 litrů, záleží na aktivitě, na tom, jak se potí. OK, takže to jsme měli játra, tam asi už nic jakoby, nic víc nemusíme řešit. No prostě tak, jak bys doporučil, nic nedoporučujeme, ale určitě nedoporučujeme. Ale jakoby maximální délka toho mít nějaký orál v sobě, v kuse. No. Co je, jakoby, není to prostě jako doporučení samozřejmě, ale jakoby, co už by mohlo být jakoby životu ohrožující. Já ti můžu říct, jak fungují třeba studie, třeba u HIV pozitivních lidí, kteří berou anabolika na to, aby nestráceli aktivní hmotu, protože u nich je to velký prediktor, předpovídá to dožití. Čím víc těch svalů mají, tím pravděpodobně se dožijou delší dobu a nedostanou se do té fáze úplně, kde mysleli, že ta imunita, tam je to v podstatě léčebně,
tak tam berou oximetalon třeba i rok v kuse, v dávce 100 mg denně. Fakt? Když se léčí angioedem, třeba stanozolem, tam se berou 2-3 mg, tam je ta dávka opravdu malinká, ale taky běžně berou 2-3 roky v kuse, berou to i děti a ta viralizace v takové dávce v podstatě není. Oxandrolon to samý, když jsou popáleniny, nebo případně nějaký, taky se léčí AIDS, tak 3-4 měsíce, tam jakoby není problém. No, při tom začátku užívání, než si na to ty já to trošku zvyknou a jsou tam samozřejmě, tělo vždycky adaptuje, když vychýlím rovnováhu, tělo se snaží vždycky tu rovnováhu vrátit zpátky. Mm-hmm. To je taky proč všechny ty věci fungují ze začátku hrozně dobře a pak časem najednou ztrácí tu účinnost, protože to tělo, já vychýlím to tělo na jednu stranu a to tělo se snaží to vrátit zase do toho středu, takže tam jsou ty kontrregulační, ale to je jakoby na všech úrovních toho organismu. Takže jsme to... Byli jsme u toho, jakoby jak dlouhou dobu bym... Jak dlouhou dobu. Tam není to, není to omezený, teďkon... pokud, každopádně, pokud se rozhodnu něco užívat a užívám anabolika, tak určitě základem je prostě sledování. Člověk by se měl poradit se svým lékařem. Bohužel ze své zkušenosti vím, ty lékaři o tom moc neví. Lékař se na lékařské fakultě učí o anabolikách jednu stránku, více tam nedočte, dočte se úplně základy. Pokud to není sportovní lékař, který taky v republice jsou ale velmi málo, tak o tom ty informace moc nemají, nebo pokud se s tím nesetká nějaký gastroenterolog. Takže žádný doporučení užívání není, ale ty lidi nemají problémy, když to užívají kvůli nějaký nemoci i měsíce v kuse. Samozřejmě největší problém těch orálních anabolik, že opravdu mají hodně negativní vliv na to, na to HDL. Tam bych asi trošičku přešel teďko na, od těch jater. Jo, to můžeme přijít, takže na cholesterol. Na cholesterol. Cholesterol teda. Takže tam máme HDL a LDL. HDL je dobrý cholesterol, LDL je říká se, že to dobrý cholesterol, LDL je špatný, ale to úplně tak není. Člověk si musí představit, že to jsou takový nákladňáky. To LDL a HDL jsou proteiny. Ty proteiny syntetizují játra. Jo. A je to prostě nákladňák, to HDL vozí nový cholesterol, který vzniká v játrech, vozí ho do tkání. Jo. A teda obráceně, HDL vozí starý cholesterol z tkání do játra, aby se užitkoval nebo vyloučil do žluče, a LDL vozí ten nový cholesterol do tkání. Jo. Když potřebuje budovat tkáně. Tak co dělá anabolika? Budujou tkání. Jo. Takže játra vidí, teďko budujeme tělo, takže přestaneme odvážet cholesterol z těla a začneme navážet, takže se HDL se sníží a LDL se zvýší. Je to logický, to tělo prostě takhle funguje, ale pokud ten poměr je nevyrovnaný, samozřejmě tak může docházet usazování toho cholesterolu v těch cévách, ale ta céva musí mít poškozenou stěnu, ta stěna musí být hrubá, někde poškozená a ještě ten cholesterol musí zoxidovat, musí tam dlouho běhat v té cirkulaci. Takže vystavený kyslíku zoxiduje a když se dostane pod ten endotel, pod tu výstelku té tepny, tak se tam usadí, přijde makrofág, řekne jo, tady to smrdí a pohltí to a ten cholesterol v něm zůstane a začne vznikat ten aterom, ten plát. Jo. Takže to poškození, je to v podstatě chronický zánět. Pokud budu držet všechno ostatní, ten chronický zánět na minimum, tak i když mám HDL nízký, tak je to jeden z rizikových faktorů, ale neznamená to, že když mám HDL nízký, že budu mít nějaký problém, že mi vzniká. To. Já jsem třeba jsem zjišťoval, tak já jsem zjistil, že pokud máš LDL v normě, tak v podstatě HDL ani nezáleží, jak je nízký. Když je vlastně v podstatě to udělá pak ten kompletní cholesterol, že jo? Vždycky tam jde o ty poměry. Jo. Ještě triglyceridy, ty jsou taky, když jsou vysoký, tak jsou hodně aterogenní, ale u mladého člověka, sportovce, ty triglyceridy většinou nejsou problém. Když je insulin senzitivní, tak triglyceridy jsou nízký a nemá problém. Jo. A takhle, když je člověk třeba v cyklu, dejme tomu před soutěží, a má to HDL extrémně nízký, třeba blízko nule nebo na nule. Myslíš si, že třeba je v tuhle dobu dobrý začít brát léky na cholesterol? Než prostě riskovat to a jet na tý nule ten zbytek tak to, cyklu? Léky na cholesterol jsou různý, ale pravděpodobně myslí statiny a ty statiny narušují syntézu cholesterolu v játrech. Jo. No, a navíc ještě zase u metabolismu svalu, takže pokud k tomu k celému koktejlu, pokud se člověk nepřipravuje naturálně, ještě tam přidat do toho mixu statiny, který mají spoustu vedlejších účinků, jo. Tak to není dobrý nápad. Ne? To bych. Jo, to je pravda, jsem se slyšel, že to má hodně vedlejších účinků, že to je takový, že to ani nemá smysl. I v podstatě vychází, že ten největší přínos těch statinů v té primární prevenci, to znamená, ještě jsem nikdy neměl infarkt, ale beru to, protože mám nějaké hodnoty a máme nějaký guidelines, tak začne užívat, doporučí se tomu pacientovi nejdřív režimový opatření, pokud to nefunguje, tak režimový opatření u mladého kluka, který má nízký cholesterol, bere anabolika, taky vysadit anabolika, ono se mu to normalizuje. Tam během prostě 4 až 6 týdnů ten cholesterol se upraví tak, jak byl předtím.
problém je, pokud ten cholesterol je špatný před tou kůrou, tam se ještě jakoby sníží, ale on se mu obnoví zase do toho špatného profilu, že ten člověk se jakoby opravdu k tomu infarktu, který by ho potkal pravděpodobně tak jako tak, nebo ty komplikace srdečně cévní, tak se k ním běží mnohem rychleji. Jo, jo. Takže vlastně, když to vezme, tak cholesterol, dá se, že ten cholesterol je to jediný, co může způsobit infarkt? Špatný cholesterol. Infarkt. Nebo jakoby útchacévy? Cholesterol, on se tam ukládá. No. On je to příznak. To je takový kouř, ale člověk musí vidět ten požár. A ten požár je poškozená stěna. Jo. A ta stěna se poškodí tím, že ten člověk má třeba vysoký krevní tlak. Jo, jasný. To přidáš jedno krvnímu vlastně. Nárazy, to srdce pumpuje, tam celkově vysoký tlak. A ještě jak dá náraz, tak může to opravdu poškozovat. Vem si zubní kartáček jemnej a začni si jezdit po ruce. Jo. A jezdí si prostě furt třeba 2-3 hodiny, už se poškrabeš. No, jasný. Takže i to málo může poškodit. Jo. No, takže vysoký krevní tlak, ale to je taky jeden z vedlých účinků anabolik, hlavně těch, co aromatizují, ale obecně někdo má ten zvýšený krevní tlak tím, že to tělo je celkově nabuzený z těch anabolik, jo, a mozek dá signál a zvýší krevní tlak. Mm-hmm. Jo, a teď konečně k tomu cholesterolu. Jak bys ho zlepšil? Čím bys ho zlepšil? Určitě omega kyseliny brát, že jo, jako prevenci. Určitě to pomáhá. No takhle, něco, co pomáhá na... Neskazíš tím nic, určitě jakoby trošičku přemýšlel o tom, jaký tuky užívám. No, jakoby rybí olej, že jo? Rybí olej nesmí být oxidovaný. Zase, když budeš brát rybí olej, který je oxidovaný, tak si spíš uškodíš, než si pomůžeš. Aha. Jo, spíš bych šel cestou, no zase rostlinný, ono brát nějaký lněný olej, to je ještě horší, když to pak někde leží na krámu 2-3 měsíce, i když je to v lednici, tak zase tam prostě to žlukne, zase to oxiduje a zase to není jakoby prospěšný, ono chce to opravdu do lékárny, osobně třeba beru, neberu, nejsem úplně v tom tý suplementace, no, nejsem tak úplně poctivý, ale vím, že běžně ve stravě těch omega 3 mám velmi málo, že ryby moc nejmě nechutnají, tak suplementuju a kupuju si v lékárně jednu značku. Jo. OK. Další věc, co by mohlo pomoct na cholesterol, je určitě nějaký třeba olivový olej. Co si myslíš o tom? Hele, olivový olej... Samozřejmě nesmažit na něm, ale spíš si polevat jídlo tím. Panenský určitě nesmažit. Ten jenom na studenou kuchyni, takový ten rafinovaný, takový ten světlejší, méně většinou označený light, tak ten, dejme tomu, na to smažení, ale co... Nějak jako extrémně pozitivní vliv, on tam spíš není. No. Když se srovná třeba s slunečnicový olej a olivový olej, ty lidi to jí nějakou dobu a pak si změří cholesterol, tak ten olivový vychází, že to zlepší, ale on spíš ten slunečnicový to zhorší, ten profil. Jo. Vyhnout se omega 6 mastným kyselinám, těch je to v potravě prostě nadbytek a jsou prozánitlivý, naopak to nahradit omega 3 a případně neutrálníme ty monokyselinama, jako je kyselina olejová v tom olivovém oleji. Ale třeba sádlo má taky 50% kyseliny olejový. Jo. A co třeba vláknina, myslíš, že zlepšuje cholesterol? Určitým způsobem ano, ten cholesterol, co jde z jater do střeva, tak se na tu vlákninu naváže, takže má potenciál to snížit. Takže dá se říct, že v podstatě takový vlastně pek, vláknina, olivový olej, omega kyseliny, rybí tuk, je to určitě něco udělá pro ten cholesterol. Ale v podstatě s tím efektem těch orálních anabolik na to snížení HDL neudělá nikdo nic. To prostě během toho užívání to je prostě pořád nízký. A čím větší dávka, tím to snížení je větší. Pokud ta dávka je třeba 10-20 mg třeba oxandrolonu, tak to snížení je kolem 30-40% z toho původního. Pokud člověk bere mnohem větší dávku nebo i jiné látky, které jsou silnější, mají výraznější vliv. Trošku odbočím, třeba takový boom poslední dobou jsem zahlíd, jsou sarmy, prostě látky, které mají podobný účinky jako anabolika, ale nemají steroidní strukturu, to je celý. A neměly mít žádný vedlejší účinky. Ale co se týče cholesterolu, třeba LDG, pokud si vybavu správně tu látku, tak podle studie při jednom miligramu denně, tak to snížila asi o 20 nebo 30% HDL a pokud ty lidi budou 30 miligramů, tak to HDL mají ještě nižší, než bubrá klasický anabolika. A ten profil těch vedlejších účinků v podstatě nikdo nezná a dlouhodobý vedlejší účinky taky ne. Ty sami a ten jejich efekt, co tak jako jsem postřeh v různých diskuzích, je málo muziky, prostě. Málo za, muziky hodně za hodně peněz a ještě nevím, co to se mnou vůbec udělá. Prostě ty klasické anabolika přece se používají 50 let, je na nich spousta studií, možný. Takže jsou mnohem vůzovkách bezpečnější k tomu užívání, prostě víme, co od nich čekat, jaký vedlejší účinky od nich, u těch sarmů, tam je to vždycky prostě je to otázka. No, jasně. A ještě horší jsou ty různý suplementy, kterým říkají jako ty designed steroids, který se prodávaly třeba v Americe volně. Teď to byly pro hormony, ne? Pro hormony, přesně tak. To je největší shit, co existuje, že jo? To
ani krysy to neměli a ty lidi v podstatě dělají ze sebe pokusní věci. Viděl jsem na Slovensku, že měli nějakou cholestatickou žloutenku, nějaký lidi, bylo to nějaký pořad a tam se to poměrně rozmohlo, takže pak to začali regulovat a začali to sledovat. To je opravdu riziko. Pokud někdo právě na Facebooku, když jsem možná... Tak dneska v dnešní době to... Mě furt píšou e-shopy, jestli nechci být sponzorovaný pro hormonama a tyhle ty věci, že jo. A furt se mě na tohle mě lidi ptají, co si myslíš o prohormonech, co si myslíš o SARMS. O těch SARMS jakoby nějak extrémně špatně nemluvím, ale o prohormonech určitě jo, protože to vlastně to jsou všechno v podstatě jako progestiny skoro, že jo. V podstatě jo. Když vidíš progesteron v těle, tím pádem prostě pak stříkáš vodu z bradavek a tyhle ty sračky, jo. Takže to je za prvý, to nechceš prostě, nefunguješ dole díky tomu. A dál by se říct, že to prostě má takový vedlejší účinky, které za prvý ani nejsou známý všechny. A je to toxický, stejně jako nebo víc jako steroidy. A účinek je úplně minimální oproti tomu, že jo. Takže to nemá vůbec smysl brát. Takže pro hormony vůbec, SARMS taky docela zbytečný. Jo, buď naturál, nebo to druhý. Takže tak bych to asi viděl. No, takže vlastně teď jsme prošli cholesterol, k tomu jsme se... Já myslím, že ještě k tomu srdci, ono to srdce je taky sval. No, a samozřejmě ten vliv těch anabolik na to srdce je trošku výraznější, bych tam viděl vliv růstového hormonu, ten má opravdu vliv na růst toho srdce. To srdce má pro všechny, co jezdí 21, tak Daniel, poslouchejte. To srdce má jednu nevýhodu, ono zásobuje krví samo sebe. Jo. Když je systola, to znamená, že se to srdce stahne, když se zmačkne, tak v podstatě pumpuje krev do těla, ale samo sebe prostě nedokáže, že jak se zmačkne, tak vyteče krev i z něj, ta svalovina je v tu chvíli bez kyslíku. Mm-hmm. A když se povolí, tak teprve tam těma vinčitýma tepnama nateče krev, takže on zásobuje samo sebe krví, až jenom když v tom momentu, kdy povolí. Jo. A ještě čím ta stěna toho srdce je tlustší, tak tím větší vzdálenost od té aorty, od toho vstupu těch venčitých tepen tam mají, potom musí protít větší část. Mm-hmm. A pokud to srdce potom pumpuje rychle, tak ono se dostane do stavu, kde je hypoxický. A když je hypoxický, tak začnou ty buňky některý trpět nedostatkem kyslíku, mm-hmm, a můžou je odumřít. A když odumřou, nahradí se vazivem. Mm-hmm. Takže to srdce se zvětšuje, ale vazivovatí, tím pádem už nemůže se tak dobře stahovat, může stahovat míň a posledně může to víc až selhání srdce v nějakém delším horizontu. A když se k tomu přidá ještě inzulin, smrtelná kombinace v podstatě, co se týče hypertrofie srdce, pokud tam jsou sklony. Někdo, určitý procento lidí má hypertrofii srdce vrozenou a tímhle s tím to násobně zhorší. Jeden český kulturista na to v podstatě skončil, že mu bylo oznámeno, že má hypertrofii srdce. A že když bude pokračovat, tak jsem se s ním bavil, zeptal toho lékaře, jestli si to způsobil užíváním, řekne, to jste si nespůsobil užíváním, jeho bratr to má taky, mají to v rodině, ale tím užíváním a tím, že byl těžký, že měl přes 130 kg, když byl v objemu, tak v podstatě dával enormní zátěž na to srdce, takže přestal všechno brát, hodně zhubnul, něco k 90 kg a celkem asi prosperuje, neslyšel jsem o něm nic špatného. Takže musí tam být nějaká vrozená dispozice, ale i ten, co jí nemá a bude brát obrovský dávky anabolik, růstový hormon a přidá ještě k tomu inzulin, inzulin funguje jako růstový faktor, tak se dostane do stavu, kdy to srdce se může zvětšit, záleží na genetice, na spoustu faktorech. Pokud má ještě vysoký krevní tlak, ten tlak samozřejmě, když to srdce pumpuje proti většímu tlaku, tak musí vykonat větší sílu, takže má větší tendenci potom bytnět, plus ještě ty látky, že to srdce je opravdu velikánský a nedokáže samo sebe zásobovat krví, začne vazivovatět a tím v podstatě si člověk zadělá i možnost, že mu to srdce v budoucnu selže. Takže v podstatě, takže určitě důležitý, choďte, jak často by se doporučil chodit na nějaký testy srdce? Jednou ročně, jednou za půl roku? Tak u sportovce by vždycky mělo proběhnout nějaké vyšetření, ať užívá nebo neužívá. Standardně se to dělá u fotbalu, že to jsou takový ty náhlý úmrtí těch sportovců. No, když odpadnou najednou v hřišti. Má hypertrofii a tam u té hypertrofie ještě potom vznikají arytmy, že ten zrůst se tam šíří prostě už jinak v té zbytněné svalovině, která je třeba ještě obsahuje nějaký vazivo. Tak oni běží a třeba při 220 tepech najednou to prostě srdce vypovíde do fibrilace a prostě ten fotbalista leží, už ani nenahodí. Jo, a děje se to ale v obecní populaci. Takže to, když tak někdo umře, prostě, jak tomu říká drop dead, tak to je, že má jako arytmy? Že má arytmy. Maligní arytmy, to znamená, která je smrtelná. Pokud rychle se nenahodí, což někdy se dneska ty defibrilátory jsou na letištích a na sportovištích, takže to zachránilo spoustu sportovců mladých lidí obecně. Může se stát v podstatě komukoliv, ale to zbytnění toho srdce je velmi nebezpečná věc a dá se to podchytit na kardiologii, když se udělá sono srdce. Přesně jsem chtěl říct vlastně, že jsem byl teďko vlastně minulý týden jsem byl na testech srdce, echokardie, to mi dělají každý rok a vlastně srdce mám v pořádku a zátěžový testy, že jo, kvůli těm arytmím
a EKG teda s tím. Jasně. A to ono. Takže arytmie může vzniknout jenom na základě toho, že máš zvětšené srdce? Může vzniknout tím zvětšením toho srdce, no. Může vzniknout tím, že to srdce je zajizvené, může třeba po infarktu, když vznikne jizva, tam už ta srdeční svalovina se neobnoví, ale je tam vazivo, takže zase ten zvuk se může šířit potom jinak. A samozřejmě někdo má vrozený dispozice, že třeba ty, tam jsou určitý specializované buňky v tom srdci, které jsou svalové, ale vedou ten zruch líp a vedou ho ze síní přes septum, potom do komor, jsou ta varová ramínka, to je úplně zbytečný vědět, ale můžou tam být problémy už předtím. Někdo má sklon k těm arytmiím, potom trošku minerály do toho taky fungujou, když má někdo sklon trošičku třeba ztrácet víc sodíku přirozeně, nebo vlastně nějakou disbalanci nebo problém s hořčíkem. Všechno to může způsobovat sklon, ale co se týče zdravého člověka, pokud bude dietit, jsou zvedlý mastný kyseliny, jsem v tvrdý dietě, mám zvedlý mastný kyseliny, ty působí sami o sobě arytmogeně. Pokud tam dávám spoustu kofeinu, nemusí tam být žádný efedrin ani jiný stimulant, tak zase to srdce potom citlivější na ty zruchy a je tam větší šance, že prostě dostane nějakou extrasystolu, že prostě to srdce občas kopne, občas přeskočí bum bum, nebo jako by to přeskočí cítí nějaký, ale není to maligní, je to prostě v obrazu toho, co člověk dělá, jakmile se vrátí do normálního režimu, se napije, začne normální jíst, tak to odezní. No, jsem právě teďko zažíval, no. Přesně tady to, že to přeskočí v tom srdci a to jsem měl právě od té soutěže. No a začal jsem brát hořčík a najednou to zmizelo, že? Takže to bylo to. A takže vlastně to. No takže srdce. Srdce určitě vyšetřit, když je ten člověk mladý, chce sportovat. Aspoň vždycky. Aspoň když to děláte teďkon, jestli to do teďka neměli vyšetření srdce, tak se prostě běžte, objedněte se k doktorovi. Určitě to nechce, že spousta lidí, když se s někým bavím, tak říkne, hele, já to nechci vidět. Nechci vidět, přesně. Nechci chodit na krev. Je lepší vidět to dřív než později, že? Náhodou něco, ne, vždycky prostě vyšetřit, vždycky chodit vždycky na krev. Vždycky se dá řešit prostě ještě včas, jo. A dneska člověk nemusí ani za lékařem, může si zajít na krev, zaplatí si odběr, odeberou výsledky, má a může to prostě sám někde si projít, jestli to je v normě nebo není. Přesně a s tím výsledkem potom vždycky může potom jít za svým lékařem, který mu řekne, co dělá. Nikdy nelžete. Nikdy nelžete, co berete, užíváte svým lékaři, ať má na to pohled jakýkoliv. Může vás potom poslat specialistovi, prostě říkat, že já nic neberu a mít rozhozený nějak testy, pak člověk zbytečně. Takže to je léky zbytečně. Tak, že? Přesně tak. To je přesně ono, že dělají léka, ještě to zhoršíš. Takže a jinak, co se týče jako těch krevních testů, tak jednoduše půjdeš někam do laboratoře, kde odebírají krev, jo, a tam máš vlastně, řekneš si, že chceš jako samoplátce, nechat si změřit nějaký hodnoty, ona ti dá papír, kde vlastně si zaškrtáš, co všechno chceš, jo. Na internetu si samozřejmě můžeš najít játra, co obsahují za hodnoty, jakoby za ty hodnoty, že jo, to ALT, AST a tohle, co tam zaškrtáš, stejně tak u cholesterolu a těch věcí a druhý den máš prostě výsledky a hned víš, jo. Takže stojí to pár korun v podstatě, když jako samopláce. Člověk utrácí za dopingové látky poměrně hodně peněz na černém trhu. To je ta nejlevnější věc, co můžeš udělat. Nikdy neví a něco do sebe dává a pak to zjistí podle vedlejší účinku, co vlastně bere a nepůjde na krevní testy za pár stovek, to je prostě hloupost. Zdraví vždycky na prvním místě, tam opravdu prostě žádná soutěž, žádný pohár, žádná placka prostě nestojí za to, prostě zničit si zdraví. To, že to někdo udělá, to druhý člověk neovlivní, je to jeho život, je to jeho volba, ale měl by vědět, co dělá a jaký to může mít následky. Mm-hmm. Jo, dá se to řešit zase, to, co ledviny chrání, je prostě držet ten tlak jakoby nízko a v té přípravě trošku používat rozum. Mm-hmm. Jo, nemůžu vzít, když mám mu čerpadlo u bazénu a pustím ho na prázdno, co se stane, prostě schoří. Mm-hmm. To samý ty ledviny. Pokud to budu dělat prostě přípravu, 3 dny nepiju, beru diuretika.